Ty krásu. Ty krásu. Ty krásu. Ne, ne. Fuck. Doj. Tak. No, tak ty pláho, tu loď jsme jako ani neviděli v celý svý kráse, to je docela, to mě mrzí. Oh, sopka. Oh, do prkínka. Oh, do prkínka. Oh, do prkínka. No ty kráso. No ty kráso. No ty kráso. Jeď, brouku! Jeď, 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 jedeme, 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 jedeme! Oh, sakra. Oh. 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 To už se nedostaneme. No by to už šlo by to určitě přidělat tím opravným modulem. To je dobrý. Izolepa a pár šroubků to spraví. No, počkej. Ne? Ne. A je mrtvá. A už je mrtvá. Motor je úplně KO. Motor je úplně KO. Nemůžeme ji tady nechat, že jo? Vezmeme ji sebou. Pojď, pojď, pojď se mnou. Takže bouchla sopka ještě ke všemu, úžasné. A teď nás čeká co? To nevím, protože naše vozítko je v háji. To jako úplně jen tak neopravíme. Ne, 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 zpátky ne, zpátky ne. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Pojď, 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 pojď. Ať. Pojď. Pojď. Dělej. Snaž se. Ještě kousek. Ještě kousek. Kousíček. Pojď. Pojď ještě. A. Tam je co je, tam je vlajka. Ah.
A i tady nechci nechat. Ale budeme muset. Budeme muset. Asi. Uvidíme. Ne, to prostě nejde přeskočit. OK. Nejde napnout plachty? A ty plachty jsou napnutý? Nejsou? Mně se zdají napnutý. Vypadá jako, že nejsou. No, vypadá jako, že jsou, ale nejsou. Aha. No určitě máš pravdu, Vojto, ty jsi to viděl už teda, ale oni vypadají, že jsou, ale nejsou. OK, tak nic, no. OK, jo. My zase nemůžeme úplně jako to hrotit, se překlopíme. Tady jsi to neviděl, jo? To je to, že ty plachty občas, minule taky, nefoukal vítr, ale úkolem bylo napnout plachty. Tady to vypadalo, že ty plachty jsou napnutý, ale zase jsem... To není tak vyschlý, jak by se mohlo zdát ten oceán, ale budeme mít problém trošku. Takový pocit, že nám do té lodi bude týct, nebo do lodi, no. Ono je takový parník v podstatě vlastně. Jo, já myslím, že jsme dojeli úplně. No teď už není cesty zpět. Není vůbec cesty zpět. A já myslím, že to můžeme zakončit tak, jak jsme začali. A to... Že jsme šli... Ne, s kytkou ne. S tímhle taky ne. S tímhle taky ne. Svítilna taky ne. To je bordel, to je hrozný. Kde mám schránku? Já jsem ji spálil už. Já jsem spálil schránku asi. Vezmeme si rádio, se nebudem nudit aspoň. Něco si vezmem. Tak. Tady je paliva hodně. Oh, my tam musíme dát palivo. Ten maják, takový improvizovaný. Dá se zvětšit oheň? Nedá. Ale koukám, že v pozadí, že nejsme jediný, kdo se sem snažil dostat. Že tady bylo víc pokusů. Příliv. A je to krásný teda.
Už tam došla i energie. Jo, far, lone sails. Goodbye, old friend, achievement. The end. Don Schmokr. Goran Saric. Martina Hugentobler. Filip Stern. Fabio Baumgartner. Hudba moc krásná. Hudba moc krásná. Teda jako hodně, hodně povedená. Mandolína tam byla. Jo. Tohle je jedna z těch her neher. Je to hra, ale je to v podstatě jedno. Není to o té hře, je to o té zkušenosti s tou hrou. Není to hra v tradičním slova smyslu, je to spíš... V podstatě jakoby nějaký umění. Pro který je použito herní médium. Audiovizuálně je to špičkový. Příběh je minimalistický. Myslím, že ten tak na Steamu, který to označuje jako s bohatým příběhem, hodně, hodně zkresluje. Ten by měl být odstraněn, tohle není hra s bohatým příběhem. Příběh je tady minimalistický a člověk se dozvídá o tom světě velice málo a spíš může tak nějak jenom odhadovat, co se stalo, co to je za svět vůbec, protože to není náš svět. Svou dílkou se to blížilo filmu. My jsme se hodně zdržovali, ono je to relativní ta délka té hry, protože jsou tam ty logické hádanky a každému to může trvat jinačí dobu. Ale jako taková ta hra se blíží délkou filmu a vůbec to podání a to pojetí, to je podobné třeba nějakému kraťasu. Nějakému krátkému filmu. Robert Sadílek, vítej a díky za follow. Je to hodně podobný nějakému krátkému filmu, tím, že se tam nemluví třeba tím zpracováním, tím minimalistickým příběhem, jenom je něco naznačeno, ukázáno, zbytek si domyslete, nebo zbytek může být třeba rozveden někde jinde. Oni museli mít, že jo, spoustu nákresů, všeho výtvorů, vymyšlený třeba, co to bylo zač, kdo byl ten Henriksson. A tak dále. Moc pěkný. Je to ovšem hra, která nemá mnoho. Nebo je to hra, kterou si nezahrajete asi víckrát. Respektive si ji třeba zahrajete zase za rok, za dva. Nebo za delší dobu. Až tak nějak zapomenete, o čem to bylo. Je to za 15 euro, takže...
těžko se to doporučuje, protože v podstatě za 15 euro máte 3-4 hodinovou hru. Takže takový to mý klasický porovnání, že jedno euro by vám mělo být aspoň na hodinu hraní, aby se to vyplatilo. Tady úplně nehraje, ale na druhou stranu tohle není úplně typická hra, takže není to hra pro každýho, to rozhodně ne. A takže spíš záleží na vás, no, jestliže, to jsem si nevšiml, že v tom Ačku dole je vyobrazený to vozidlo naše. No, moc pěkné. Tak. Já vám takhle moc děkuju za pozornost, co se týče hry Far Lone Sails, a uvidíme, zdali se objeví, protože to je hra podobná typu Vanishing of Ethan Carter, What Remains of Edith Finch a tak dále. Když to není pohled z první osoby, tak je to dost podobný stylem. A já se pokusím hledat, najít a hrát další podobné hry, protože mě to strašně baví. Sice to samozřejmě není úplně nejoblíbenější, ale to je mi tak nějak asi úplně jedno. Důležité, že to baví mě. Tak. Já vám tak ještě jednou děkuji za pozornost a my se uvidíme u další podobné hry. Čau.